Prajem pekný deň. Situácia na Ukrajine je bohužiaľ stále veľmi vážna. Sú tu však organizácie, ktoré pomáhajú ľuďom, ktorí sa nachádzajú aj v iných krajinách, ale priamo na Ukrajine. Medzi nich patrí aj nezisková organizácia Lekári bez hraníc. Ja sa v tejto chvíli spájam, hoci takto nepriamo, konkrétne s pánom Tomášom Bendlom, vedúcim komunikácie neziskovky Lekári bez hraníc. Pekný deň aj vám, pán Bendl. Dobrý deň. Čo sa týka práve zdravotníckych setov alebo sád, ak chceme, vy ste ich posielali nejaké časti už do Mariupolu. Vieme ozrejmiť, o čo presne išlo a koľko ich bolo? Áno, to sú takové specializované sady na poskytování vlastne základních chirurgických zákroků a výkonů nebo základních prostě nějakých operací. Sú to sady, které jsou vždycky specializované podle toho, na co jsou určené. Takže je třeba specializovaná sada na porod, na břišní fixaci, na popáleniny. My jsme ich teďka do Mariupolu poslali zhruba 100. Budete ich posílat aj do iných miest? Uvidíme, zda to bude potřeba. My máme teďka jako Lékaři bez hranic, co se týče konkrétně Ukrajiny, týmy ještě v Žitomiru, v Kyjevě a v nějakých pár dalších regionech, kteří jsou jako v kontinuální konverzaci s tamními zdravotnickými zařízení, s tamními nemocnicemi. Pokud ty další to budou potřebovat, tak samozřejmě se pokusíme udělat maximum, abychom jim dokázali víc stříct. Je ale potřeba zároveň říct, že té pomoci je teďka na Ukrajině opravdu hodně. Mezinárodní výbor Červeného kříže tam má opravdu velmi rozšířené operace, takže my si chceme dát pozor, abychom nepokrývali něco, co vlastně pokrýt není potřeba. Snažíme se být spíš tam, kde nikdo jiný není, ne se jenom napasovat do toho, co už se děje. Spomínali ste, že teda pôsobíte aj inde, nielen tam, kde je to momentálne veľmi potrebné. Keď sa povie Lekári bez hraníc, kde všade vás môžeme stretnúť, v akých krajinách? My máme teďka jako organizace projekty v zhruba 80 zemích světa. Je to 80 zemí, které jsou napříč všemi čtyřmi kontinenty. To gro těch našich operací asi pořád je v subsaharské Africe. Byť velmi rozšířené projekty máme i na Blízkém východě. Ty jsou svojí strukturou hodně podobné tomu, co teďka právě připravujeme na Ukrajině, protože se specializují především na zásahy v ozbrojených konfliktech, takže válečná chirurgie, traumatologie, věci s tím spojené. Nebavíme se ale jenom o Africe, o Blízkém východu. Máme spoustu projektů v Latinské Americe, které se věnují především lidem na útěku. Máme taky projekty v jihovýchodní Asii. Je toho opravdu hodně už dneska. Je přece jen ta situace na Ukrajině v něčem aj jiná, než například v subsaharské Afrike alebo na Blízkém východě? Ona je bohužel v hodně věcech podobná, protože bohužel my se na to díváme z pohledu zdravotnické organizace a jakmile někde udeří konflikt nebo válka, tak ty zranění, která vidíte, ať už u dospělých, u dětí, u civilistů, u těch jednotlivých ozbrojených skupin, jsou většinou dost podobné. Je to pro nás teďka samozřejmě všechny šokující, protože se to děje velmi blízko našim hranicím. Je to něco, na co vůbec nejsme v Evropě zvyklí. Já ale musím říct, že když se bavím třeba s kolegy, kteří zaprvé byli na těch misích, třeba na Blízkém východě nebo jinde, nebo kteří jsou i teďka na Ukrajině, tak ta svědectví jsou vlastně dost podobná, stejně šokující, protože na obou místech jsou to lidé, zkrátka, kteří trpí tím konfliktem. Takže bohužel je tam daleko víc věcí, které jsou si podobné, spíš než rozdílné. Práve tie príbehy, to je ten základ, pretože vojna nie je len tá politická záležitosť, ale najmä o ľuďoch. V akým stave sú momentálne tí utečenci? Niektorí možno prežívajú zimu, chlad, sú vystresovaní, boli sme svedkami aj pôrodov, prípadne bohužiaľ smrti, kedy tí ľudia, najmä starší, sú vystresovaní a nepobalia si taký svoj záchranný balíček, napríklad lieky, ktoré sú veľmi potrebné v týchto chvíľach. Ano, my jsme se vlastně doposud bavili především o těch našich projektech na Ukrajině, ale my už jako Lékaři bez hranic připravujeme i rozšíření aktivit právě na hranicích Ukrajiny s Polskem, se Slovenskem, s Moldavskem, s Maďarskem i Rumunskem, protože těch uprchlíků už je opravdu hodně, těch lidí na útěku je podle posledních informací Organizace spojených národů přes 1 000 000. A to, co my vidíme na těch hranicích, je, že ten nápor je skutečně velký a ti lidé utíkají bez ničeho. V podstatě spousta z nich má prostě jenom jednu tašku, kterou si stihli zbalit doma. Někteří, ti movitější, se snaží přejet ty hranice autem, někteří autobusy, někteří chodí normálně pěšky. Měli jsme už pacienty na hranicích, především na těch polských, kteří trpěli hypotermií. Byli tam pacienti, kteří byli dehydratovaní. Často to byly děti. Takže
Samozřejmě ty lidi na útěku jsou velké téma i z pohledu nás jako zdravotnické organizace. Právě to jsem se chcela spýtat, že jedna věc je, ako to prežívají civilisti, na druhou stranu aj samotný lékař je len obyčajný člověk, čo on vnímá v těch situacích? Proč se vůbec rozhoduje ísť do těchto rizikových oblastí? Tady je asi potřeba v první řadě říct, že ty naše zdravotnické týmy, které jsou teďka na Ukrajině, tak jsou opravdu velmi zkušené, protože ta krize je tam ohromná, takže nikdo tam není s lékaři bez hranic na svoji první misi. Naprostá většina toho našeho personálu, kteří tam teďka pracují, tak to jsou například lidé, kteří prostě měli dřív zkušenosti právě z válek z Jemenu, byli s námi v Sýrii, byli s námi teď během konfliktu v Etiopii. Takže to už jsou skutečně doktoři a doktorky, kteří mají něco za sebou. Ale samozřejmě na člověka to doléhá, když vidíte prostě děti, které jsou dehydratované, když vidíte děti, které se snaží překračovat hranice bosy, protože prostě museli nechat věci doma a poté jim promokly. Nikdo z nás není úplně studený a všichni to jako cítíme, byť jsme na to asi trošku víc zvyklí, než je nějaký společenský průměr, ale na každém se to podepisuje. Mňa by zaujímalo, ako vyzerá bežný harmonogram takého lekára v teréne. Má to vôbec presný, exaktný čas, kedy vstáva, kedy napríklad operuje alebo pomáha, či závisí to všetko od tej danej konkrétnej situácie či dňa? Vlastně úplně přesný harmonogram, na který by bylo spoleh, to nemá, protože nikdy nevíte, co se stane, když prostě je potřeba, jste anestezioložka například a je potřeba, abyste šla vykonat nějakou operaci, šla na sál, ať už do polní nemocnice nebo jinam a stane se to ve dvě ráno prostřed noci, tak zkrátka musíte se z té postele zvednout a jít pomoct. Takže o nějaký elementární harmonogram si vždycky v terénu snažíte. Snažíte se mít nějaký rozvrh, aby ten den měl nějakou strukturu, aby ty lidi taky mohli mít trochu klidu, ale nikdy nevíte, co vám to naruší, co se zrovna stane. Naše práce jako humanitární organizace je vždycky z podstaty věci hodně reaktivní. My musíme pracovat tak, abychom byli co nejvíc ku prospěchu těm našim pacientům a nevybíráme si, kdy za námi přijdou. Niekedy sa konotuje taký štýl heslo, že lekári bez hraníc sa rovná poľné nemocnice. Ako to vyzerá v praxi? Môžem si predstaviť ja ako bežný občan, ktorý pohodlne spáva, ktorý má svoj nejaký denný režim a tak ďalej, raňajky, obed, večer, že ako fungujú napríklad tie hygienické štandardy v poľných nemocniciach? Ano, tady je možná také důležité říct, polní nemocnice vlastně tvoří docela malé procento toho, co máme za projekty v terénu. Polní nemocnice se často používají třeba, když je nějaká přírodní katastrofa nebo nějaké, hodně to bylo vidět třeba v roce 2010, jestli si pamatujete, když bylo zemětřesení na Haiti, které bylo ohromné, protože to prostě srovná se zemí tu stávající zdravotnickou infrastrukturu, ty stávající nemocnice a je velmi rychle potřeba postavit nové, aby ty lékaři měli nějaké zázemí, aby ten zdravotní personál mohl vůbec pracovat. Tohle se děje docela málo kdy, dokonce i v těch ozbrojených konfliktech je to poměrně výjimečné, protože nemocnice ideálně, byť je samozřejmě hodně výjimek, ale ideálně se nestávají úplně primárním cílem těch válčících stran. Takže tam jsou normálně kamenné budovy často a je potřeba akorát naplnit je personálem a naplnit je těmi zásobami, aby když tam lidé přijdou, tak existoval někdo, kdo se o ně může postarat. My třeba teďka na Ukrajině právě z tohoto důvodu taky žádné polní nemocnice ještě teďka nemáme, stejně jako Červený kříž například. Ovplyvnila celkovou vůbec například pandemia koronavirusu, která tu byla 2 roky, fungování lékařů bez hranic, čiže išli jste štandardně, alebo přece jen byla tam určitá změna? Myslíte teďka konkrétně na Ukrajině nebo v celkově? Na nás měla pandemie koronaviru velký dopad, ostatně jako úplně na všechny, my nejsme výjimkou. Bylo to pro nás hodně výjimečné v tom slova smyslu, že se dostal pod velký tlak i zdravotnická zařízení a zdravotnické systémy v Evropě nebo například Severní Americe, takže jsme museli zasahovat i v těchto zemích. My jsme měli prostě během posledních 2 let jako Lékaři bez hranic projekty v Itálii, měli jsme projekty ve Francii, ve Španělsku, ve Spojených státech, v zemích, kde jsme za normálních okolností nikdy neočekávali, že budeme působit. Takže to bylo něco, co pro nás bylo výjimečné, ale samozřejmě koronavirus hranice úplně nezná, takže to je něco, s čím jsme se potýkali i v našich normálních projektech, právě spíš blíž tomu globálnímu jihu. Tam bylo hodně těžké vlastně zajistit
aby ta naše reakce na tu globální pandemii byla adekvátní tomu problému na jednu stranu, zároveň, aby se neopomíjely ty dosavadní zdravotní problémy, které tam byly už předtím. Velmi často, když se stane něco takového, co prostě vygeneruje ohromný mediální ohlas a čeho jsou plné noviny a plná rádia a plné televize, tak lidé potom mají tendenci zapomínat, že ani předtím ten svět nebyl bez problémů a spousta pacientů potřebovalo pomoc s chronickými onemocněními a tady ty pacienti nezmizeli. Takže člověk vždycky musí vybalancovat tady ty dvě věci, tak aby ano, zareagovali jsme na tu novou krizi, ale zároveň, abychom nezapomněli na to, co bylo předtím a nějakou kontinuitu těm pacientům jsme zajistili i nadále. Tohle se do velké míry děje i na Ukrajině. Na Ukrajině byl COVID-19, jako všude jinde, předtím, než proběhla ta invaze a než eskaloval ten stávající konflikt. Takže zase je to teďka pryč z titulních stránek, je to pryč z novin, je to pryč z televize, ale samozřejmě pozitivní případy tam jsou a pomoc také potřebují. Premyslili sme sa teda opäť na Ukrajinu. Vy ste na Ukrajine liečili napríklad aj tuberkulózu alebo HIV pozitívnych, minimálne ste tam pri nich vykonávali určitú starostlivosť. Tá teraz išla troška do úzadia práve kvôli vojne? Čo je momentálne s tými pacientmi? Áno, my sme tam mieli už od roku 1999 projekty, které se věnovaly primárně léčbě pacientů, kteří mají HIV, tuberkulózu, včetně jejich rezistentních forem a žloutenku typu C. My se jim teďka snažíme zajistit kontinuitu té péče, právě protože zase s tím konfliktem ti lidé nezmizeli, ale máme upřímně strach, že budou ještě víc opomíjení, než byli předtím, protože zkrátka ta pozornost toho ukrajinského zdravotnického systému je teďka z pochopitelných důvodů, ale je nasměrovaná někam jinam. A tady ti lidé hrozí, že budou ještě trochu víc opomíjení, než byli předtím, což pro ně bude mít jenom negativní dopady na jejich zdraví. Takže snažíme se dělat v tomto ohledu maximum, zároveň se přizpůsobit té nové situaci, ale je taky potřeba si říct, že prostě přístup ke kvalitním lékům na tuberkulózu byl problém už před konfliktem na Ukrajině. Takže asi nemá smysl se tvářit, že teď to bude lepší. Dokážu lékaři bez hranic fungovat aj v rámci telemedicíny? Ano, to už se děje i teďka na Ukrajině. My jsme dělali prostřednictvím telemedicíny různá školení právě například pro chirurgy na východě země, v tom regionu a v těch regionech, kam se nemohou ještě dostat žádné humanitární ani zdravotnické organizace, ale místní zdravotníci tam samozřejmě normálně pracují v místních nemocnicích, které tam byly předtím, než ta invaze nastala. Potřebují ale trochu pomoc. Potřebují zjistit nějaké know-how, jak pracovat tady v těch případech válečné medicíny, válečné chirurgie, traumatologie. My tím nemůžeme pomoct přímo, protože se tam nemůžeme bohužel ještě dostat, tak se jim právě snažíme pomoct alespoň tímto způsobem, že děláme to školení prostřednictvím telemedicíny a že jim zároveň nabízíme nějakou možnost poradenství v konkrétních případech, kdy to potřebují, když někoho operují, když mají nějakého pacienta, se kterým si nevědí rady. Vy denne, respektíve každým rokom vysielate 3500 pracovníkov, je to taká približná nejaká nuanca. Plánujete možno v rámci aj Ukrajiny zvýšiť tento počet? Budete robiť ďalší nábor? Ten nábor probíhá kontinuálně. Vlastně neplánujeme teďka žádné nové aktivity, jak posilovat ten nábor. Samozřejmě jako nabíráme nové lidi na ty mise, ale to jsou většinou lidé, kteří už měli nějakou předchozí zkušenost lékaři bez hranic. Ono to totiž funguje tak, možná jenom abych to rychlosti vysvětlil. Lidé, kteří jako zdravotníci vyjíždějí z lékaři bez hranic, tak jsou většinou normálně plnohodnotní zaměstnanci nemocnic nebo prostě klinik ve svých zemích. A na ty mise z lékaři bez hranic vyjíždějí vlastně v rámci svého neplaceného volna primárně. A takže to, co se teďka děje spíš, než že by se nabírali nějací úplně noví lidé do lékařů bez hranic, je, že tady ty lidi, kteří pracují třeba v nemocnicích nebo na klinikách ve svých domovských zemích a mají zkušenost z lékaři bez hranic, tak se jich teďka ptáme, jestli by nebyli k dispozici právě na nějakou misi na Ukrajině, abychom mohli ty tamní kapacity posílit. Ako funguje to výběrové konaně? Berete na ukazaj každého? Ne. Výběrové řízení do lékařů bez hranic je docela náročné, obzvlášť co se týče zdravotníků. My se vlastně docela snažíme ty lidi od toho, já to teďka říkám trochu s nadsázkou, ale vlastně odrazovat, protože aby pochopili při tom výběrovém řízení, jak náročná ta práce v terénu skutečně je. Když zasahujete jako chirurg nebo jako anesteziolog v ozbrojeném konfliktu, ta práce je extrémně stresující, je náročná, je hodně vyčerpávající.
je to hodně na psychiku, není to náročné jenom po fyzické stránce. A je potřeba, aby na ty mise jezdili lidi, kteří opravdu u nich víme a oni sami o sobě vědí, že to dokážou vydržet. Takže to výběrové řízení má několik kroků a je to vždycky nastavené tak, aby se skutečně vyselektovali ti, kteří jsou na tuhle práci vhodní. A aby tam taky nejezdili lidé úplně ne z dobrých důvodů, protože někdy existují takové trochu zkreslené představy o humanitární práci a je potřeba být v tomhle upřímný spíš. Rozumiem, čiže nie je to žiadna rozprávka ani medlízať. Čo je možno pre nich úplne najťažšie? Dá sa to povedať? Asi záleží kontext od kontextu. Každá mise je trochu jiná. Zase, když pracujete třeba po zemětřesení, vidíte nějaký druh zranění, je to takové hodně nevybíravé, takže prostě léčit děti, které mají popáleniny, které mají prostě rozbité končetiny, protože na ně spadly nějaké sutě, je asi náročné. Zároveň, když jsme měli projekty, když byla epidemie eboli v západní Africe mezi lety 2014, 15 a 16, tak to je zase jiný druh projektu, který vlastně byl takový hodně tak je právě psychicky náročný pro ty zdravotníky kvůli tomu, jak se ta nemoc projevuje, třeba ta krvácivá horečka, když vidíte zase, jak lidé krvácí z očí, suší, potom jsou prostě v těch přeplněných stanech, kde umírají, protože už není možné dát je nikam jinam. Každý ten kontext je něčím specifický a hodně záleží, k čemu jste jako člověk náchylná, co vám vlastně vadí nejvíc, když to tak řeknu. Lekári bez hraníc získali v roku 1999, možno to mnohí naši poslucháči alebo diváci nevedia, aj Nobelovku za mier. Myslíte si, že sa niekedy zopakuje ešte tento scenár? Možno práve aj po vojne na Ukrajine? To nevím. To si asi nedovolím předvídat. Já bych tady možná jenom uvedl na pravou míru. My jsme tu Nobelovu cenu za mír dostali vlastně za náš princip svědectví, který jsme přinesli do humanitární práce na začátku 70. let, kdy Lékaři bez hranic vznikli a který vlastně říká, že tady nejsme jenom od toho v uvozovkách, jenom abychom poskytovali ty krizovou zdravotní pomoc, ale že jsme tady taky od toho, abychom upozorňovali, co se děje, čeho jsme svědky. Hrálo to velkou roli například při genocidě ve Rwandě, nebo když byl hladomor v Etiopii, kde jsme upozorňovali na to, jak se zneužívá humanitární pomoc, jaký stát různým způsobem konfiskuje a nedává ji potom tamním lidem, kteří skutečně potřebovali, protože byli hladoví velmi. A na základě toho nás potom teda taky etiopská vláda v 80. letech vyloučila ze své země. Ale tady ten princip, že zdravotníci, byť jsou neutrální v tom slova smyslu, že poskytují zdravotní pomoc všem, kteří ji potřebují, ale nejsou neutrální v tom slova smyslu, že by neříkali to, co viděli, když to často znamená ukázat prstem na nějakého konkrétního viníka nebo na to, co se reálně děje, tak to byl ten aspekt naší práce, který byl inovativní, kterým jsme se například třeba lišili od Mezinárodního výboru Červeného kříže a co se tehdy rozhodla Nobelova cena ocenit tady tou cenou za mír. Takže jestli se to někdy stane znovu, to nevím. My rozhodně nepracujeme za účelem, abychom dostali Nobelovu cenu. Opět my se snažíme starat se o naše pacienty nejlíp, jak umíme a uvidíme, k čemu to povede. No minimálne vás aj každá tá situácia, vojnový konflikt určitým spôsobom kreuje ako neziskovú organizáciu. Aké sú ale vaše ďalšie vízie do budúcna? My máme třeba, je takové téma v Lékařích bez hranic, které třeba pro mě osobně je důležité, které se věnuje boji za lepší dostupnost léků, protože velmi často lidé mají o té humanitární práci představu takovou, že jako lidé někam přijedou a všechno mají k dispozici a začnou tam léčit, pracovat, pomáhat, ale velmi často nemají všechno k dispozici, protože nějaké léky jsou drahé, protože se třeba protože prostě vývoj nových léků na nemoci, které jsou opomíjené nebo které postihují jenom obyvatele v těch nejchudších zemích, nejsou příliš zajímavé pro farmaceutické společnosti. Ono není moc peněz ve vývoji léků, který potom potřebují jenom chudí lidé, když to řeknu úplně upřímně. Takže my máme jako Lékaři bez hranic spoustu aktivity, jak i tady to trošku posunout vpřed a jak se například věnovat lépe a tlačit na lepší vývoj, například na léku proti malárii, lepším vakcínám proti malárii, novým lékům proti ebole, stejně jako novým vakcínám proti ebole. Je tam
celá řada pneumokokových onemocnění, které postihují především lidi, kteří žijou v těch nejchudších oblastech. Takže tohle je teďka něco, co máme na naší agendě hodně a doufáme, že se nám to podaří posunout vpřed. Pán Bendl, veľmi pekne ďakujeme za rozhovor. Bol nám veľkou cťou a prajeme všetko dobré aj do ďalších rokov, nielen v rámci Ukrajiny. Pekne. Ja ďakujem za pozvanie. Hezký deň. Sledovali ste podcast 24. My takisto ďakujeme za sledovanie a zostaňte verní televízii aj naďalej.